Správné načasování koupě bytu vám může ušetřit 100 000 až miliony. Jak ale správně odhadnout tu nejlepší dobu? Vyplatí se koupit byt už teď, nebo ještě vyčkávat? Pojďme se na to společně podívat. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomhle videu se budeme věnovat aktuálnímu vývoji cen bytů v Praze. Už dříve jsme vás jako první informovali, že se byty začaly prodávat v Praze opravdu pomalu a v některých lokalitách dochází i k většímu poklesu cen. A vás teď určitě zajímá, jestli půjdou ceny ještě níž a vyplatí se dál vyčkávat. Tak na tohle si právě teď odpovíme. Možná vás překvapím, ale drahým hypotékám navzdory zažívá naše realitní kancelář v posledních týdnech obrovskou poptávku, která je srovnatelná s dobou, kdy ceny nemovitostí rostly. Má to ale jeden háček. Byt se musí nabízet za současnou tržní cenu, která se skutečně změnila. U větších panelových bytů je cena zhruba o 15 až 20% nižší než na vrcholu cen z jara roku 2022. V případě menších bytů je to o 10 až 15% nižší cena. V lukrativních čtvrtích je pokles kolem 5% a u bytů v okrajových částech Prahy je to pak 10 až 15%. Pokud je tedy cena nastavena správně, zájemců je dost a byt prodáme do měsíce, maximálně do 2. To je velká změna oproti minulému roku, kdy se zdálo, že žádná sleva není dost velká na to, aby někoho rozhoupala byt koupit. Velkou roli v tom pravděpodobně hraje odložená poptávka. Posledních 6 měsíců prakticky nikdo nic nekupoval a lidé jen vyčkávali a pozorovali, co se bude dít, a teď se to snaží dohnat. I když by to pro náš biznis bylo fajn, je docela bláhové se domnívat, že takto vysoká poptávka po koupi bytu v Praze vydrží celý rok. Mnohem pravděpodobnější je, že poptávka zase o něco poklesne. Částečně tady s námi chuť kupovat byty ale zůstane celý rok. Bydlení patří k základním potřebám a lidé se budou chtít stěhovat do nového, z nájmu do vlastního, z menšího do většího a podobně. Možná se ptáte, kde na to lidi berou, když jsou dnes hypotéky tak drahé. Za námi přijde většina kupujících z hotovostí, nebo si berou jen malinkou hypotéku. Praha je prostě bohaté město a žijí tu lidé, kteří mají peníze. To se týká obzvlášť lukrativních lokalit, i proto v nich ceny bytů nakonec poklesly nejméně. Tato situace bohužel ukazuje, jak moc jsou rozevřené nůžky mezi bohatými a těmi ostatními. Zatímco jedni dokážou vydělat i aby měli peníze navíc, za které mohou kupovat byty, druzí nyní kvůli rostoucím cenám takřka bojují o přežití. Upřímně doufám, že se někdy v budoucnu zlepší dostupnost bydlení i pro běžně vydělávající lidi. Pokud se nestane něco mimořádného, už žádný další velký pokles cen bytů nemůžeme očekávat. Spíše nás čeká ustálení na současné úrovni. Pokud tedy plánujete nějaký byt koupit, udělejte to možná co nejdříve. Podle všeho to vypadá na nejlepší dobu pro nákup. Nabídka bytů je nyní oproti jaru loňského roku dvojnásobná. Máte tedy tak na výběr z více bytů za lepší ceny. Postupem času začne nabídka bytů klesat a ceny začnou růst, obzvláště když dojde ke zlevnění hypoték. Pokud o nákupu uvažujete, připravili jsme pro vás video krok za krokem, jak při koupi bytu postupovat. Nenechte si ho ujít, odkaz na něj najdete dole v popisku. A co vy? Souhlasíte, že je dnes nejlepší doba na nákup, nebo budete ještě vyčkávat? Budu rád za váš názor, napište mi ho do komentářů. Já osobně jsem čekal, že se byty zlevní ještě o něco více a docela jsem se na to těšil. S rodinou bydlíme v nájmu na Letné a už delší dobu sami řešíme, zda bychom něco měli koupit. Na Letné ale ke zlevnění de facto vůbec nedošlo, takže buď to zůstaneme v nájmu, nebo budeme muset zaplatit majlant. Letná je skvělá, ale drahá. Jaké městské části Prahy jsou aktuálně podhodnocené, ale v budoucnu budou tím nejlepším místem k životu? Tipy na 3 takové lokality jsme vám dali v jednom z našich nedávných videí. Pokud vám uteklo, dám vám link dolů pod toto video. Určitě se podívejte, i pokud aktuálně byt kupovat nechcete. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme
a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.